právě v tuto chvilku přijíždí. Pojďme se společně podívat na jeden krásný model společnosti Autojaro s logem Seat na nádherné haupně. Tak, já poprosím tady kolegu, který právě přijel v tomhle tom parádním autě. Tohle to autíčko můžete se na něj samozřejmě s náma podívat. Nicméně my se o tomhle tom autě ještě něco malého dovíme. Tak, ještě otevřeme dveře, abychom se na to mohli důkladně prohlídnout. Podívat se na to, co to je za auto. Já samozřejmě jsem like, takže jako like vidím, že se jedná o značku Seat. No a zbytek bych nechal na velkém odborníkovi. Já tady zdravím mezi náma pana Martina Marečka. Dobrý den. Dobrý den. Tak, pane Marečku, řekněte mi jednu věc. Já jsem normální uživatel, auta řídím rád, tohle je Seat. Řekněte nám něco stručně o téhle krásné novince. Takže tady před námi stojí Seat Leon Cupra R v provedení Swiss Racing. Je to v podstatě 200-kusová limitovaná edice, která se prodávala pouze ve Švýcarsku a auto má 310 koní. Tak, 310 koní, to je asi hodně, že jo? Je to dost na Seat. Dobrý, zeptám se, jaké jsou maximální výkony tohohle z toho krásného černého miláčka. Takže jak jsme říkali, 310 koní, 400 Nm točivý moment a maximální rychlost je někde kolem 270. Tak to je nádherný, 270 jsem ještě neletěl. Já si myslím, že hodně z nás taky nemělo tu čest, takže pokud byste měli tu čest, tak samozřejmě teď můžete se dívat na krásnou novinku od Seatu a samozřejmě si ji můžete i potom také vyzkoušet. Je to možné? Tak určitě, auto je tady k dispozici, takže se dá jezdit. Tak a jedna důležitá otázka. Jak jsme na tom s bezpečností tohohle krásného vozidla? Tak když vezmeme pasivní bezpečnost, tak je to 6 airbagů, 5 hvězdíček v nárazových testech, co se dále brzdí o průměru 380 mm, takže brzdí to dobře. A z aktivní bezpečnosti ABS, ESP, brzdový asistent, všechno dneska běžné. Tak a jedna trošičku možná podpásová otázka, ale zeptám se na ní. Řekněte mi, proč bych si zrovna takovýhle auto měl koupit? Tak určitě nikdo nečeká takový výkon od tohohle vozu, což je pro spoustu rádoby závodníků na silnicích překvapení. A to auto v podstatě vychází nějakým způsobem ze závodních vozů a ty výkony tomu odpovídají. Dobrý, já děkuji, ještě vás poprosím, abyste tady zůstal. Tak a teď půjdu mezi naše